Ahoj, dneska tě provedu mým dnem. Začínáme tady v tělocvičně. Tak jdeme na to. Předtím, než začneme cvičit, tak se musím protáhnout, abych se zahřála, stejně tak jako koně při tréninku. Takže začneme protahovacími cviky. Začínáme mým oblíbeným strečem. Kopeme jako kůň. A teď si připravím snídani. Takže jako první použiju nápoj soja. Pak do toho dám banána, ten rozpůlím a dám do drinku. A teď do drinku přidám vegan protein blend, aby jsme měli dostatek bílkovin. Teď to bude všude po kuchyni. Tak, takhle se to krásně lepí všude. To se vrátím, teď to mám všude na prstech. To opráším. Kreatin monohydrát je na růst svalů, takže přidáme jenom trochu. Není to nějak vhodný pro děti. Tak a pak si to dochutím podle svých potřeb, protože tohle ten prášek, ten protein blend není úplně nejvíc chutná věc na světě, takže je potřeba jí něčím vlastně jakoby dochutit. Tady ten shake, aby měl nějakou jedlou chuť, takže většinou proto ten banán, pak třeba kurkumu, skořici. Ještě občas přidávám spirulínu, to teď nemám, a ta taky není zrovna chutná. Ještě máme do toho mražený ovoce, my se snažíme nesladit, nedávat do toho cukr, takže používáme banána. Mně teď poslední dobou do toho chutná docela arašidové máslo, takže do toho vždycky tak jako přidám žičku arašidového másla. A z té lžičky se mu nechce. No jo, nevadí. A zbytek toho, co jsem nebyla schopna dát do šejku, olíznu. A pak se mi to přilepí úplně všude. Tak dobrý, no. Takový jako vyschlej pocit. Když mi někdo zalepil pusu. Tak a teď jdeme do finále. Zašroubuju to, zapojím a jedem. Tak, rozmixováno. Tak, dobrou chuť. Je to dobrý. Dneska to není tak nechutný jako normálně. Občas je to sladší, občas je to neúplně stravitelný, ale je to zdravý, takže samozřejmě do toho. Teď připravím jídlo pro koníky. Selection, Kortz, Wendy a mrkev. Teď se podívám na mrkev, kterou mám a zjistím, která je plesnivá a která není. Koníkům nemůžu dávat plesnivou mrkev. Tady ta už je starší a tady mám novou, takže ta, která je plesnivá, tu vyhodím a ta, která je dobrá, tak tu ještě použiju. Takže tady ta ještě dobrá. Dobrá. Tak, tady ta už je třeba plesnivá. Můžete si všimnout, že je na ní takováhle věc. Chlupatá. Takže tu koníkům nedávat. Dobrá. Tady už máme zase chycenou. Buď to můžeme odříznout, anebo vyhodit, ale já to většinou odříznu. Tak si vemu nůž. A teď uklidím pod mrkví, protože se z toho většinou vysypou nějaký bordílky a plísnička, aby zase, až tam dám novou mrkev, tak aby se to zase nechytilo od té plísně. Tak a teď vysypeme plesnivou mrkev do kontejneru. Nebo třeba můžete taky vysypat na hnůj. A úplně nejlépe do bioodpadu, ale ten my tady nemáme. A teď vysypu novou mrkev do bedínky, aby v pytli nesplesnivěla. Hlavně opatrně, aby se příliš neobouchala. Máme tady brambory, ano, jako prémie, bonus k nákupu mrkve, dostanete brambory. Konce dva.
A dokonce tři. Dneska jsou velký. To jsou největší brambory, co jsem zatím z mrkví dostala. Občas tam je i petržel. Tak, teď si ke starý mrkvi ještě přidám nějakou novou, protože tý starý mám málo a jak můžete vidět, je to úplně jiná kvalita. Samozřejmě v létě to vydrží mnohem kratší dobu a v zimě je to trochu lepší, záleží, kde to skladujete, ale v létě strašně rychle splesniví. Takže určitě uchovávat někde v chladu. Já to trošku nalámu, protože koníci s tím občas bojujou. Slečnovi se stalo, že si to dal takhle do huby jak udidlo a se mu to tam zarazilo. Takže od té doby to radši dávám na kousíčky, aby se mu to tak nějak jako vešlo do té tlamičky. Když jsou kusy hodně jako tlustý, jako tohleto, a ještě tlustší, tak jim to krájem, protože mají problém s tím to rozkousat. Je důležité, aby to nebylo příliš velký. A máme tady objev. Jak jsem říkala, občas i petržel. Koníci mají docela rádi. Tak jim dáme a uvidíme. Tak teď už máme snad mrkve dost, tak můžeme připravit krmivo. Já teď krmím vendulce, která je vlastně jí bude letos 21 let, a takže ji krmím bez té jahre, což je pro starší koníky, seniory a má to spoustu báječných věcí, jako je třeba ječné vločky, travní stébla sušená za tepla a všechny tyhle ty úžasné zeleniny, vločky, vlátnina, různý oleje. A musím říct, že s tím jsem fakt spokojená, krásně to voní, takže pro koně, který mají třeba problémy s kašlem, tak si myslím, že to je fajn. Koně to jako protahuje, což vendulka má problém, že občas kašle a má nudličky, takže určitě si myslím, že pro ní to je ideální. Klukům dávám Nutristar, to je takové jako univerzální krmivo. Obsahuje podobné složky jako pro seniory bez té jahre, ale je to trošku zlevnější kategorie. A myslím si, že to tak nějak jako pokryje ty základní věci, jsem s tím taky spokojená, už to krmím nějakou dobu, nerada úplně jako měním, na co jsou zvyklí, a musím říct, že už je to krmím fakt jako přes rok a myslím si, že jako to koníkům vyhovuje a chutná jim to. Jdeme to dát do kyblíčku. Krásně to voní. Tohle to vlastně používám jako pamlsky, což je krmení opty. A tohle jsou extrudované lněné kuličky od Fitminu. Používám i jako pamlsky, ale teď jim to přidávám i ke krmení. Máme uvařeno a teď už to jenom zalil vodou a vemu si sedlo a můžeme vyrazit ke koníkům. Zalijím vám to, protože v tom jsou vlastně řepný řízky a oni se ne vždy úplně jako rozpadnou, takže je lepší je namočit, i když je to extrudovaný, slisovaný, tak kolikrát se prostě rozpadnou, když je namočím mnohem lépe. Mám bohužel špatné zkušenosti s ucpáním jícnu, takže radši všechno namáčím, jinak bych to nedělala, ale protože vím, že moji koníci s tím mají problémy, tak radši namáčím, aby se to trošku rozpadlo. Nebojte se, že tam té vody je tolik, ono to postupem času nasákne a pak se to tak jako rozpadne, ty granule, takže. Některý koně s tím nemají problém, oni to normálně rozkoušou a neucpou se tím, ale jistota je jistota. Protože nebydlíme u koníků, tak se musím věci dát do auta. Předtím, než pojedeme ke koním, tak bych tě ráda seznámila s novinkou, kterou jsme pro tebe dlouho připravovali, a to je členství na kanálu Jezditelky. Vedle čudlíku odebírat je nová možnost připojit se. To znamená, že se můžeš připojit do členství kanálu Jezditelky, kde získáš několik odměn. K tomu, aby ses mohl dozvědět, co tě čeká, tak nezapomeň kliknout na to tlačítko Připoj se a uvidíš, jaký všechny odměny jsou v balíčku a pro všechny úrovně jsou odměny úplně stejné, takže úplně jedno, jakou si vybereš, je spíš na tobě, jakou si můžeš dovolit, pokud nás chceš podpořit. V členství je možnost, pokud se chceš něco víc dozvědět nebo se vzdělat, můžeš tam mít přístup ať k zábavním nebo vzdělávacím videím, pokud budeš potřebovat s něčím poradit, tak se můžeme poradit na WhatsAppu nebo jednou měsíčně na Skypeu, nebo mi můžeš napsat, takže budeme tam mít takový blíž
nejbližší kontakt. Patreon a YouTube budou mít úplně stejné odměny, takže je úplně na tobě, jakou platformu si vybereš. Pro toho, kdo si nemůže tu členství dovolit, tak se absolutně nic nezmění. Pro tebe budeme dělat furt kvalitní videa, budeš mít k ním přístup. Takže se určitě neboj, pokud se nás rozhodneš podpořit, tak nám to strašně pomůže, aby život jezditelky mohl pokračovat. Doufám, že se ti to bude líbit. A jdeme ke koním. Tak jedem. Na cestě ke koním se věnuje poslechům podcastů v angličtině, ale pokud byste chtěli poslouchat podcasty, tak můžete i v českém jazyce, třeba můj podcast Horse Talks, který najdete na Spotify, ale i třeba na mých stránkách nebo i jiných platformách. To je taková moje rutina, že poslouchám různé podcasty. V češtině jsem poslouchala podcast Brain VR, to si myslím, že je taky velice fajn podcast. No a to je taková moje cesta ke koním, která trvá zhruba 20 minut, takže určitě takový jeden podcast si pokaždý dám. Samozřejmě je taky důležitý se soustředit na cestu a uvidíme se u koní. A teď nám dáme bočičky, velká radost, hodně bahna. Je těžký, buď to můžete mít bahno úplně všude, nebo na botách, ale s těma botama to taky není úplně jednoduchý, protože úplně neseděj a občas padají. Hodně to nenávidí. Jdeme. Jup, jup. Jdeme. Panky, jdeme ke koním, teda jdeme k Wendy. Wendy. Tak a tady jsou nějaký koně, možná jenom bahno. Tohle je úplně pekelný. Ty jsou špinavý, no to je síla. Docela pěkný vítr fouká dneska. To je ta daň za oteplení. Ahoj. Nejhorší je, že teď za náma přijdou všichni. Hlavně manžel. Problém je to, že je to tam obmotaný. To bahno je fakt síla. Vždycky se zavřu do výběhu, protože jinak se s koňma v klidu nenají a je to teda jako bitka. A nebo jí třeba dám jídlo a hlídám, aby ty koně za ní nešly. Asi hodně velká síla. Myslím si, že čistit koně má hodně velký jako význam, takže jestli jsem doteď byla čistá, tak už nebudu čistá na dlouho, protože to bahno se za mnou dostane. Wendy má opravdu krásný přeliv, který se vyčistí asi tak na jaře. A až se mě někdo zeptá, jaký mám názor na deky, no asi takovejhle. Pokud máte 2 hodiny na čištění a chcete jít jezdit, tak asi v pohodě. Pokud nemáte času na čištění hodně dlouho, tak asi deka ideální. Takže je to spíš pro takový jako lidi, kteří chtějí víc komfortu než čištění, protože tohle vyčistit může trvat docela dlouho. Ale jinak nedekuju. Hodně dobrý to je. Pojď. Andy, přilep si kýpl do bahna. To bahno to prostě stáhne, jaký je to velký. Opravdu se mi to nelíbí. Ahoj. Víš a kamarády? Ježišmarja. Jsem tady ve věci. Jak jdem? Nemám nic. No. Normálně má ráda drbání tady, ale bohužel tam se podrbala už bahnem, takže už ji tam nepodrbu. Koukej, koukej, koukej. Teď musím dojít pro kyblíček a ten je zase až tamhle v té bažině. Tada. Mám kýbl. Krásný.
Teď se kochnu, vůni čerstvého vzduchu. Tamhle Falko čůrá. A taková pohoda. Anky spadla bota. Šedo je v pohodě, ale jí to padá. Tak to sundáme. Rozhodně to tady už není krásná zelená pastvina. A po zimě je to takováhle katastrofa. Tak jdeme! Období bahna je občas dost depresivní. Nejenom, že mám bahno úplně všude, ale strašně to i klouže. Vždycky se pak těším, až to trošku vyschne. Ale člověk si pak váží maličkostí. Tak jdeme. Takže teď musím přijet ke klukům. Kluci nebydlejí na stejné pastvině jako Wendy, takže frčíme a uvidíme se tam. Tak jdeme do bahníčka. Ahoj. Vypadáš jako prase. Co to je? Pravdě bych jste jako kluka vankary. No korcí, to je taky pěkný. To si dáme tak hoďku čištění. Ty jsi ohromný bahno. Ty jsi taky ohromný bahno. Ultra ohromný. No jo. To je pěkný. I kovnej. Výborně, no ten je tak šikovný. Ano, to bych chtěl, to je paši. Tak jdeme. Tohle je takový to bahno, který půjde samo. Jakože amputací chlupů možná tak. To je život. S bahnem. Nejlepší kámoš, který nesklame. Kovový hřbílko. Vlastně s tím nepotřebujete ani posilovnu, teda jenom pravou ruku posilujete, no. Tohle se jmenuje 10 minut ježdění, 2 hodiny čištění. Možná by bylo výhodnější, kdyby se vykoupal teď v nějaký louži a zítra bych přišla. Tak a musíme hezky malovat po cestičkách, takže takhle s chlupama. Tady jdou chlupy úplně jinak, takže tady půjdeme takhle. Na bacha, tady jsou některý koně hodně citliví, takže něžně. A tady zase mám takhle. Tak a tady zase máme citlivý chlupy hodně, takže tady musíme zase opatrně. Takže tady budu jako víc aktivně a zněžno. A pak máme tady zadní část nohy. Tady je to hodně citlivý, tady si musíme dát bacha, protože tady je kost. Mohl byste pan řezat ještě víc na hlas? Děkuju. Tady na druhé straně teďkon měl operaci, protože se mu to nehojilo. Takže proto tam má jizvu a vyholení. Musel podstoupit anestezii, aby mu vlastně to mohli odstranit, protože se mu to tam furt hromadil hnis. V začátku to byla jenom taková jako obyčejná bůle, která pak explodovala, ale pak se to zase vrátilo, takže jsme to už museli pak chirurgicky vyoperovat. A naštěstí už se to nevrátilo. Takže tady musíme hodně opatrně, některý koníci to nemusí mít rádi. A opravdu nedoporučuje se to tímhletím, ale bohužel jako nic moc jiným to nejde. Když to děláte jakoby jemně, tak to z toho stejně vypadne, jako když to budete dělat silně. Takže když budete trpělivý, ale fakt bacha, nějaký koně jsou na to citlivý. A teď si dáme tu lepší stránku. Ještě jednou. Ale tohle to je něco, co asi nevyčistím. Tady si můžete všimnout, jak opravdu jednoduché to bude, protože někdy se můžou v hřívě vyskytnout takovýhle koule z bahna, který prakticky nejdou skoro vůbec vyndat. Nemám na to nějaký trik, většinou se snažím z toho ty bahenný koule úplně vylámat, ale při nejhorším to musím ostříhnout nebo namočit. To je na podobné bázi, prakticky celý ten chlup je obalený v bahně, je to taková pěkná čokoládová koule, která je pro koně velmi nepříjemná, když ji čistíte. Můžete se snažit to třeba rozlámat dřív, než půjdete do akce kartáčem. Já můžu zkusit, ale uvidíte, že to pro něj nebude nic příjemného. Takže já jsem koule odstranila, byla jsem trpělivá, přidala jsem do toho trošku
tlaku mírného. Tady máme zase další část, kdy až tohle to máme odstraněné, tak můžeme postoupit dál. Tohle to zatím nechávám, to je takový hodně nepříjemný. Takže teď ten veškerý prach prakticky lítá na mě, takže se mi ucpávají z toho trošku pory, ale to nevadí, já se doma vyčistím vodou. Občas je potřeba si dávat bacha, a když koni zapínáme podbříšník, tak se může stát, že tady jsou taky tyhle ty koule všude možně. A pak se ten kůň od toho může velice jednoduše odřít, jo. Takže určitě vyčistit tyhle ty místa, tady se můžete všimnout, že má zase krásný koule, jo. Takže zase jemně citlivá místa. Opravdu si fakt jako projet to místo, kde máme podbříšník, i nebát se prostě zajít sem někam. A pokud vidíte, že mám puštěnýho koně, to je protože je naučený, že může takhle stát, jo. Určitě cizího koně takhle nepouštějte. Pokud neznáte ho a nemáte to s ním takhle jako domluvený. Korčíček asi ležel v bažině, to vypadá, že jo? Tak, ještě tady. Jdeme na to. Nádech a jedem. Teď se prakticky všechny ten prach přemístuje na mě. Ale to vypadá pračka. Dám obličej. A teď si to dáme hrubým kartáčem. Tak a teď jenom toto nešlo tím kartáčem. Vyberu magic brushem. Korcík už na to kašle. Hodný kulu. Korcík není moc fanoušek česání hřívy ani magic brushe, takže jsem opatrně, on nemá moc rád ten zvuk. No jo, hodně. Asi to nebude 1000%, ale my nejedeme na závody, ale do lesa. My to tady tolik neprožíváme. Vzhledem tomu, že ho pustím a zase se vyválí, tak je to asi tak trošku jedno. Hlavně, aby byl čistý pod vybavením. Hodný klub. A občas se i soustředím na to, aby se mu určitý části líbily. Samozřejmě ne každému koni se bude líbit, že z něj strháváte bahno. Tak to je jako logický, že si to asi úplně nebude užívat. Ale je důležitý, aby i to čištění se ten kůň v určitým slova smyslu užil. Aby jsme jenom nechodili prostě z něj sundávat bahno, protože pak koně si to spojí s něčím nepříjemným a budou před náma utíkat v tu chvíli, kdy na ně přijdeme s kartáčem. K tomu, aby jsme od nich získali kvalitní zpětnou vazbu, tak se můžeme dívat, jak oni reagují, kdyby jsme je neměli třeba přivázaný v boxe, když za nimi přijdeme, jestli se nechají drbat, nebo jestli utíkají. Korci říká, že už ho to nebaví. Korcíček není nejtrpělivější, viď? On je furt takový, jako že by dělal nějaký aktivní věci, takže jako pro ně tady čekat 2 hodiny, než ho vyčistím. Není úplně zábavný projekt, ale určitě potřeba tento sektor posilovat, takže se tomu nebráním. Vyčistíme ještě kopyta a jdeme na to. Většinou se děje to, že když se vemu od něj zadní nohu poprvé, tak on si musí uvolnit. Není to, že by po mně chtěl kopnout, ale udělá většinou takový jako pohyb, jako kdyby chtěl se s ní pohnout. Takže já ho nechám, ať si udělá ten pohyb a on mi pak v pohodě dá. Rozhodně se o tu nohu s ním hned neperu. Tak teď je ten pohyb, on si ji zvedne a já si ji pak můžu vytáhnout dozadu a opřít si ji o kolena. Tak a teď půjdeme na sedla. U některých sedel bych normálně tohleto zastrčila, ale tady to bohužel u tohle sedla to nejde, takže tam to zůstane takhle volně viset. Přepnu si z vodítka na otěže a vezmu si helmu a vestu. Můžeme jít? Trošku fouká. Jdeme jezdit. Krásný.
teď půjdeme ocedlat a dáme mňaminu. Tak zpátky do bahnitýho vodička. Vyzkoušíme petržel. Zdravím přes pásku, tak půjdeme za nima do výběhu. Ona má tak ráda pozornost. A já nevím, jak ona to dělá, ale ona je nějaká čistá, a když je špinavá, tak je pak čistá. Nějaký koně jsou úplně pod řízkem a ona je nějakým zázračným způsobem čistá. Má tak neuvěřitelně dlouhý chlupy. Nejenom žíně, ale tak ty dlouhatánský chlupy dole. No jo, ty jsi takový dobyvatel kapes. Ale Dája má taky dobrou, jako moc pěkný. Moc pěkný. Takhle vypadá Santánka. To si teprve pošmáknete. Dredy, high quality, fakt dobrá kvalitka. Přesně ty koule, které jdou hodně dobře vyndat. A tady, prosím, kdybyste chtěli jako se Santánky chlupama, můžete mít pěkný suvenýr. Takže kdybyste chtěli, tak pište, já vám to pošlu v obálce s podpisem od Santánky. Kelly, co ty na to? Pěkný. Tak zatím bude tady čekat. Bože, co to je? Jak jsi to udělala? Tohle to je, jak když jdeš na Halloween. Tady ty koule, no to je dobrý. Taková doba kamená trochu. To je tak šikovná. Taky moc pěkný. Takhle se rozloučíme s čistým koněm. Hodina čištění a 10 minut ježdění. Tak jdeme, za chvilku je tma a čeká nás asi bezesná noc. Teda mě ne, ale spíš asi ostatní okolo nás. Takže třeba zvířátka si to nebudou moc užívat. Tak si to užijte, hlavně v pohodě. Moc neblázněte z toho. No jo, jsi naštěstí. Ano. Tak, papa. Už mám takový hlad. Celý den jsme nic nejedli. Se těším. Tak jedem. Tak teď jsme u ségry a ségra uklízí poníky, koníky. Tak se mrkneme. Tak to je ještě čistý. Máš to dobrý, bundíku. Mně se vždycky líbí pozorovat, že se nemůžou rozhodnout, jestli teda jako to krmení nebo tu mrkev. A přijde mi, že moji preferují to krmení, jakože tu směs a pak mrkev, ale myslím si, že je to jenom proto, že je to těžší to rozkousat. Jinak mi přijde, že mají mrkev strašně rádi. Nejsou zrovna ideální botičky do stáje, jsem se taky mohla vzít jinou. Dneska. Pátek? Pokud se ti tohleto video líbilo, nezapomeň dát like, přihlásit odběr a nezapomeň se s námi podělit v komentářích, co jsi dělal na Silvestra. Šťastný nový rok, akorát tohle už moc nedělejte, chudáci tady traumatizovaní. Takhle se klepou chudáci, to úplně klepou. Už troší. Pohodě. Rodina spolu.